V neděli 17. května se na Žofíně konala akce s názvem Poupění Street Theatre. Akce Poupění je vlastně setkání taky dětí z dětských domovů z různých koutů republiky, kteří se tady vlastně potkají s rodinama a s dětma z Prahy 1 a z Prahy. No a tady společně tvoří. Smyslem festivalu bylo dát prostor těm dětem, které se věnují umění pro zábavu. Akce byla vedena v duchu pouličních divadel a atmosféru doplňoval doprovodný program. Jsou tady výtvarné dílny, tady pěti scéna, můžou tady děti hrát divadlo, soutěžit, lovit ryby. Mně se tady nejvíc líbilo, jak jsem byla na tom pódiu, jsem zpívala. Házel jsem truhama, teď jsem chytal ryby. A kolik jsi chytil? Pro návštěvníky byly připraveny také stánky s různými výrobky. My tady máme převážně bezlepkový sortiment, sladkosti taky lehčí, dělaný bez cukru, s třtinovou šťávou, s datlema. My tady prodáváme bramborový placky, zelený placky. Je to staročeský recept, opravdu bez nějakých dochucovadel. Jsem moc rád, že Praha 1 podporuje takovouhle věc a chtěl bych za to moc poděkovat. Smyslem je dát všem dětem prostor pro jejich kreativitu, naučit je najít si své místo bez prostředků, které nabízí konzumní způsob života. Aneta Lednová, Televize Praha.